Večer, dámy a pánové, milé děti, já vás vítám tady u nás v kině 70. Moje pozvání sem k nám do kina přijal pan režisér tohoto snímku přímo Zdeněk Troška. Dámy a pánové, zatleskejte a s ním přichází i paní herečka Jarmila Kurcová. Oni ve skutečnosti jsou jenom fiktivní, že jo, Babouřesky. No, ve skutečnosti Žabouřesky, je to tak? Ano, u nás tam asi za kopcem, tak 4 kilometry je vesnice, kde je ženatý můj asistent Marek Kališ. A ta vesnice se jmenuje Žabouřesky. Tam mají 3 rybníky a tam řvou žáby jako krávy, furt nevím, že ani spát, to je šílení. Tak jsem říkal, no, tak v téhle vesnici řvou žáby, a jsou to Žabouřesky, tak v téhle vesnici v naší filmové řvou báby a jsou to Babouřesky. Ona už je vlastně zapsaná v České knize rekordů s nejdelším, abych to neřekl špatně, našel jste kilometr knoflíku vedle sebe. Je to tak? Ano. To si zaslouží určitě potlesk a dnes tady budeme dělat takovou generálku, které vás budeme potřebovat, protože, mám to prozradit už teď, jo. Tak paní Bursová sem dnes přivezla tašku, nákupní tašku, ale vy znáte takovou tu obyčejnou nákupní tašku. Dejme tomu, ano, síťovku, aby jsme to správně řekli, ano, takovou nějakou podobnou, ale paní Bursová dneska přivezla 3-metrovou takovou tašku uháčkovanou. Takže my budeme potřebovat vás jako dobrovolníky a uděláme si takovou generálku na vlastně, říkal jste, že když se to koná v červenci, je to tak, Pelřimově, bude zápis do knihy rekordů. Do knihy rekordů a já jsem se jako ptala, jestli mě to vemou a řekli, že jo. Tak bych vás chtěla to s váma zkusit, jak to bude vypadat. Takovou generálku. Generálku na ten Pelřimov, aby paní Bursová mohla být zapsána opět do knihy rekordů. Pojďte, neostýchejte se, pojďte sem k nám. Ano, první odvážlivec, pojďte pánové i dámy, pojďte sem k nám. Bude to zdokumentováno. Pojďte, neostýchejte se, ano. Koukám, největší odvážlivci jsou v těch zadních řadách. Nazvedneme, trošku si přešlápněte do středu. Trošku se na sebe natlačte. Nekupte to. Úžasný. Úžasný. Dokumentujte to. Kolik vás je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Je to tak? Je to tak? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Prozradím vám ještě jednu věc. Když jsme natáčeli ten první díl předloni, tak probíhalo mistrovství světa ve fotbale. Ona seděla s těmi chlapy dole v hospodě v restauraci, koukala na tu velkoplošnou obrazovku, vypila 5 dvanáctek, vychoudila 2 doutníky, vůbec se a že tam hodila nějaký fernety. 2. A potom v radosti nad vítězstvím šla a skákala na dvoře na trampolíně. 83 letech, úplně šílená producentka tam letěla a říkala, paní Bursová, okamžitě dolů, ale okamžitě dolů. Dámy a pánové, Konec. Máte ještě nějaký dotaz? Vy vám jeden poslední metr, já teď řeknu chvíli. Naše hosty. Mějte se krasopisně, takže jsme rádi, že jste přišli, jestli vy, co líbilo, odcházíte, tak mějte se krásně a já bych dnešní besedu s dovolením ukončil takovým citátem, vy ho určitě budete znát, nezapomeň na úsměv, je to světlo, které při pohledu do očí prozradí, že srdce je doma. Hádejte, koho tento citát je, samotného pana režiséra. A já si myslím, že když jsme opravdu neměli zapomenout na ten úsměv, minimálně při odchodu dnes z tohoto kina a já si myslím, že po dnešní komedii, kterou jste sledli tady u nás v kině, takže vám vydrží ten úsměv minimálně další týden na tváři.
Takže já tímto děkuji jim dvou hostům. Takže Jarmilce, Ursové, děkuji za to, že jste se přijali naši besedu, že nám přijela. Děkuji za pardubí, samozřejmě panu režisérovi, děkuji, děkuji. Mějte se krachopisně a mějte se rádi, děkuji. Já to nemůžu čekat, ale jo. Máš je, jo.